Čus, čus. Ahoj. Co to bylo, vole, podívej, otoč se, vole, co to bylo, kurva? A co? Tam se co, vole, to, tam něco stálo? To neděs mě, já jsem sama doma. Otoč se! Jebe ti? No počkej, jak se jmenuješ, jak se jmenuješ? Jasmína. Jasmína. Nína. Jo, Nina, aha. Hej, otoč se, otoč se. No ale přestaň už, jako už to vážně nejde. Co umíš zahrát na kytaru? No, ještě nic moc. Co? Dělej, otoč se, otoč se! Hej, kam, tohle je wild. Hej, přísám bohu, to se zvedalo, ta deka se zvedala. Jo. Přísám bohu, ta deka se zvedala. Hej, počkej, ne, hej, tohle není prdel, tohle není prdel. Víš co, tak já mám nápad. Dívej, pojďme to udělat takhle. Duchu, jestli si tady s námi zaklep na tu skříň.